Myslím si, že možná další hru by mohla být Iris, což nechci riskovat. A já jsem Aki a vítám z dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme opět banána, protože tam je update. Je to ohledně toho, že očividně banán slaví 4 roky, což je úplně hrozný, že už je to taková dlouhá doba. Samozřejmě tady kód a dostanete vlastně tohleto na záda, jak má Venda. Já to mám teda taky equiplý, mega cool. Druhý, co si můžete pořídit, což už je bohužel za coiny extrémně drahý, ale jako vypadá to velice dobře, tak je banán ve tvaru jakoby dortíku, což je teda ten nahoře a ten vypadá jako mega luxusně taky, ale stojí jakože, sorry, ale 13, skoro 14 tisíc, to je úplně brutálně až moc, takže jako proč ne, že jo? Jako za 14 tisíc bych si radši koupil nějaký speciální skin a ne zrovna takovýhle. Jako asi jako jo, takový asi víc asi ojedinělej, než zrovna jako dortík se čtyřkou. Právě ta čtyřka by mě tam nejvíc vysírala. No možná i dortík tam možná je jako i bez té čtyřky, to nevím, teďka se koukat to rozhodně nebudu. Ale doufám, že bych mohla být konečně banán, co si budem posledních pár videí, na to mám hroznou smůlu, jako extrémní až, a teďka dokonce mám 48%, na to, že bych mohla být banán, což je veliký. 48? Jo, ale co si budem, hodněkrát jsem už měla velký procento a úplně kulový, tak doufám, že aspoň tentokrát bych na to mohla mít štěstí, což... Oh, nějaká nová mapa? Ne, ten Cavendish Castle mi přijde fajn. Jako byl zajímavý, ale zatím, jak jsme to hráli jenom jednou vlastně tuhletu mapu, tak jsem se tam moc jako neorientovala. Takže uvidíme tentokrát, jinak moje questy. Jednou musím teda utýt ze supermarketu, jo, proč ne? Pak musím zabít 6 lidí, kdybych byla banán, tak by to bylo skvělý a to poslední, nevím, co tam bylo teďka napsanýho. Sakra. Jo. Takže teďka musím zabít 6 lidí a pak musím dělat 16 puzzlů jako fakt, což je extrémně hodně. No to je hodně no, to je fakt moc hodně. To je extrémně hodně, ale těch 6 lidí bych aspoň chtěla zabít, i když vlastně je to 6 ze 6, což bych teďka musela sníst úplně všechny. Což se mi asi jako nepovede, takže... Musíš hod vyhrát, jo, takže jestli nevyhráš, tak... No, tak smůlu, chápu. Nebudeš mít quest, Majky? To asi ne teďka, hele, jednu jsem kousla, tamhle možná tady, hele, tady někdo stojí, tady druhý stojí, skvělý. No, tak jsou jo. Mentálové, asi jen jo, se co? Zjevně dokonce i odpojil. Radši. Zjevně, ale kde je dort? Tamhle nahoře, aha. Nevím, kde je dort. Můžeš po mně, no, já protože tady hodnej. Seš. No, to mě vůbec jako nezajímá teďka, že se žádnej, potřebuju sníst 6 lidí, chápeš? Ne, určitě ne. No určitě jo, tady mi někdo utíkal, dobrý, další kousnutí, holčička tam šla, to vůbec nevadí. Celkem... Maky je nějaká nenažraná dneska. Jako, v celku jo, první snězenej. Koho máme dál? Škoda, že třeba zrovna tady u tohohle toho trošku nepanuje trošku... taková hudba, jako trochu být dramatická, třeba právě když jste u toho banána, jako chápete, když hrajete za banána, a ne, že tam je takový to klasický, to co je prostě normální. Může ta holka už nemít ten shield? Děkuji. Ne, toho má furt. Ježiš, má tady dokonce co? Někdo kempí úplně, nechápu proč. Jo, tak asi už to prostě vzdal. Toho, aby dělala prostě questy. No, já teď udělám další questík, hezky, tak děkuji. Ano, vidím, kde jsi udělal questík, už tam běžím, neboj. Ale jako nemusela bys, jo, jako já tě nepřemlouvám. Jo, jako. Aha, nemusela bych, jo, dobrá. V celku se snažím sem tam položit vlastně jakoby tu naší past, co si vedem, já tam moc nepoužívám, ale ty 3 minuty a nikoho nevidím, což je takový. To je dobrý naprat. Právě. Takhle to má být, takhle by to prej mělo být, já jsem to takhle slyšel, to je nový update, že bys spíš měla se schovávat. Jo, máme další, jo? Sakra. Že bych se měla jako schovávat, jo? Mhm. No, jako víš, že se to... Kurňa. Tady někdo zkouší moji schovku, co jsem já jednou zkusila. Mně to bohužel nevyšlo, mě Venda totiž našel, ale holka prostě je AFK, tak si tady chvilku počkám a sežeruj, že jo? Co? Ramst. No, prostě tam byla na místě v rohu, otočená jakoby zády ke mně, že vlastně vidíš jenom kousek zad v podstatě a ona měla takový jako skin, že fakt jako ho skoro nevidíš. Ne, nechoď ke mně. Venda po druhé. Já chci udělat ten dort aspoň, ještě poslední tam chci dát. A teďka koukáme, podle mě už všichni spíš hlavně kempy. No určitě, tak prohledávej věci, jakože ty schránky, no, abych se ani nedivil, kdyby tam byly. To jako dělám celou dobu. Tak já třeba, když někoho najdu, tak ti ještě o něm řeknu, ale mě teďko nežer, já dělám dort.
Mám úkol. Mám úkol. No co všichni mám jako jinýho říct, no. Jinak jako já taky já lidi jako jiný nevidím, nevím. Kam se schovávají. A ještě mi chybí jeden dort. Nevím. Ještě chybí. Ty vogo. Všichni tady prostě, všichni zmizeli, jo, teďka. To je pravda, taky nikoho vůbec nevidím. Já si sebral aspoň coiny, že jo. No to já mám taky, že 32 coinů mám sebrat. Ještě a, ani, jako. Jo, dobře, ani kód nevím. Jo, ten taky není udělaný, no, to je pravda. Ten jsem právě nikde neviděl. Ježiš, to jsem já, tady ležím. Jo, v pohodě, já jdu tady za týpkem. Já už jsem si myslel, že hned, že já pojď sem, Benda. Víš. Já bych se tomu ani nedivil. Kde tak, jsou ty čísky? Ježíš Maria, musíš ty pasty mít všude. Já jsem tam právě položím vždycky, jak jdu, jako by na té cestě. Super, já se na ně furt tady to... Kouzu. Sorry, Vendo. Holčičko, tebe stihnu, neboj. Tebe stihnu, prej. Kde je ten banán? Teda banán, ne banán, dort. Já jsem tady. Ne, já chci ten dort. Jo, tady je dokonce ten kód. Ten ale nevím, kde je. To jsem já, ježišmarja, hledám ten dort. Hele, máš štěstí, že jsem to stihla tě jako se otočit. Já kód 223, no tak to už asi nestíhám, no. To bych teďko musel zase hledat půl hodiny. Igiš, počkej, ty jsi mi předala bodíky, tak já jdu. 223, kde je 223? Kde je ten kód? No dobrý, ještě 15 sekund, vidíš, paráda. Ještě splním ten quest. No, chápete tady to? Tady je ten dort. Dobrý, mám ten dort konečně, už mám i v ruce. Super. Má, já to chci udělat. Když tě Vendo teďka najdu, tak tě zabiju. Ne, počkej. Jo, ne. Máš čas, prosím tě, počkej. Dortík, ne, tady to taky není. Kurňa, já jsem to tehdy viděl celou dobu. Kde to je ta lokace? Počkej chvíli, ještě mám čas. Ne. Tady je, vidíš, přede mnou. No vidíš, tak máme čas, počkej. Já si chci udělat ten dort. Já si chci udělat dort, počkej. Máš čas, prosím mě, ježiš, pohoda. Tudy? Čeby? Ne, tam není ono. Tak WTF, kde to je? A počkej, 223. Tak dáme 223. Tak dáme to. Dva, tři. WTF, proč mi to přidalo ještě sekundy? To není možný, to je nějaký scam, co to je? Tady je další dort, koukám, dobře. Kde je ten dort? Tamhle, už ho vidím. Ne, to není ono! Tady, aha, tady. Nebo ne? Vole, to jsem zase tady v té lokaci, já se na to vykašlu. Tohle není možný. Nevíš, mě celkem, no nevím, někde v rohu. Za pláží. Vole, já fakt nevím. Nebo že by byl tady v těch dveřích? Ty jedna, já ho chtěla zabít, chápete to? Ty jsi fakt čupka. To je. Já už jsem si pak takže Vendo. Říkal, ne, počkej, já jsem si ke konci říkal, kurňa, já ten dort fakt nenajdu, kašlu a to radši zdrhnu. Teďka mi Venda dluží život, tvoje. Že když budeš banán, tak mě necháš vyhrát. Pokud budeš mít dort. Ne, pokud ty budeš banán, celou hru přežiju. Tady jako nebyl. Jenže my to víme, já byla hezky hodná, čekala jsem, že si chceš udělat puzzlík. A takhle se mi to vymstilo. Já potřebuji supermarket. Ten je, počkej, kde já ho nevidím. Nahoře. Nahoře. OK. Jo, tak to je taková klasika. Ale tak jsem rád, že se ti to líbilo. Ne, jako taková snaha. Jako sice je dobrý, že jsme zabili jakoby v podstatě úplně všechny, že nikdo jako nepřežil. A takhle mě Václav ochcal. Hihihi. Což a tak. Je fakt hnusný. Já jsem rád. Já jsem spoko. Takže dobrý. Tak jo, no já si myslím, že já dneska banán nebudu, takže... To nevadí, tak příště. Ne, to si určitě už nevzpomeneš. Ale vzpomenu. Já na to budu myslet. Teď kdyby jsi tam udělala tu poznámku. Mám? Cože? Nemám jakou poznámku? Nemám s tím problém, že bych si udělala poznámku, ještě musím najít, kde je ten dort, že další jednou prostě až Vendo bude, tak musím řešit. Ne. Já tady mám u sebe 4 dorty, prosím, jo? Ty jo, tak to celkem dost. Já teda mám jenom jeden v ruce a dělám kolečko, takže pohoda. A aspoň vidím bude... teďka vlastně v akci vlastně ten... ono to svítí zeleně, okej. Okay. Tak aspoň víme, tamhle banán. Chápu, že on je u dortu, což
vůbec se nedivím, tak teďka toho využiju. Už chybí asi jenom dva kousky. Vidíš, jak jsem na tebe hodnej, pomáhám ti. Mám no poslední. Já bych řekl, že asi ono to bude i jako tahle ta hra celkem dost jako rychlá. Co si budem, když se na to podíváte, už máme, už tam chybí jenom dva puzzle, což je jeden obraz a řekla bych, že kód, takže to je jako v celku fajn. Já jdu zkusit tady vzadu, jestli náhodou nebude ten puzzle, jakoby ten obraz, protože ten je většinou tady, což teďka není, okej, okay. Nevím kde je. Tak zatím asi budeme jenom běhat. Se nic jiného mě nenapadá. A koukám na to, že s náma hraje i Iris. Jo, připojila se. Ty bojko, kde je nějaký ten obraz? Jo, tamhle je. Do prčic. Mě viděl, tak nevadí, tak já zdrhám. A pak se tam okay. vrátím. Já už kempím. Ty už kempíš, ty vego, tenhle ten banán mě viděl. Okej, okay, tak asi jdu pryč. Zjevně mě to bude pronásledovat, takže utíkám. Zjevně mě to bude pronásledovat, což není dobrý, není dobrý. A možná asi jako, vidím to jako taktika, Venda, kempíme. Ale otočím si svýho banána, ať to tak nesvítí. Hej, taktika, Venda. Ať to tak nesvítí, co si budem. Zelená žárovka na zadech je celkem dost viditelná, takže budu muset čekat. A budu doufat, že to někdo jakoby dodělá. A nebo taky ne, že jo, protože zatím umírají lidi. Proč se tebe nechají zabíjet? A nevím. Proč se dobrovolně nechávají zabíjet? To je otázka. Ne, ne. Venda očividně taky. Kurňa, musel mě najít? Tím pádem teďka máš dvě srdíčka, ne? A že to ještě jo. V pohodě. Času dost. Jsem zdrhnul v pohodě. Jo, tak poda. Já si myslím, že vlastně dnešní hry jsou taky hodně podobný, že to není úplně drastický, co si budeme asi, kdyby byl Venda, tak už to je trošku drastický. Nemluvě na to, kdyby to byla Iris, to by bylo ještě horší. To takže jsem rád, že dneska to je takový klidnější, teda ta první hra byla fakt dobrá a tahle je taková klidná pohodě, že čekáme spíš na ten čas a že vlastně nikdo nedělá puzzle. No, jako jo, počkej. Ne, ten, já nevím, kde je ten banán, mám to zelený, ale dobrý, je na druhé straně. Fuj. Já aha. Už díkám. A dokonce tam hodila i past, ale my jsme ji viděli. Tak, dala bych ještě jednu hru, kdyby náhodou teda byl ještě Venda. Já budu totiž hodná. Ty chceš, abych já byl, jo? Mhm, protože já chci, aby nás nechalo. Jejda, škoda, Venda není, to nevadí. Budu doufat, že tahle hra trošku bude už záživnější než ta minulá. Ale to a tak nejvíc záživná byla ta se mnou. Jo, ta, která nebyla. Jak nebyla? No nebyla. Dík, to byla ta se mnou, jak ta první, víš? Jo, takhle, ne, já vzal s tím, že jsi nebyl banán. Jo, takhle, to byla ještě víc záživnější, no. To byla vlastně jako nejlepší, no, pravda. Ano, to byla super. To se mi velmi líbila. Mhm, rozhodně, jako dala bych si ji znovu. Víč? No. Tak nevadí, tak Venda prostě na to neměl, nebo takhle, na to měl smůlu, bejt banán. A tak nevadí, zvládneme teďka zase puzzle nějaký, uděláme aspoň. Počkej, jak jako smůlu, že jsem měl, já měl štěstí spíš, ne? No ne, jako pro nás to bylo vlastně jako smůla, chápeš? Ne, pro mě to bylo štěstí. Ne, no pro tebe možná štěstí, pro nás to byla smůla, takže tak. Jinak, 6-6. Já tady jdu pro dort a on tam není, to jako mě jako někdo předběhnu. Asi jo, kolik někdo čornu, 663. 663 a tak až najdu jako ten kód. Dobře, hele mám dort jeden. No super, jinak je třeba škoda, že třeba když už jako nechtějí třeba vydávat nový mapy, tak že je škoda, že třeba neudělají to, že by je třeba přestavovali nebo tak. Je to fakt škoda, že vůbec jako nový mapy nejsou, no. Jako takhle, nejsem člověk, který by jako vyžadoval novou mapu, to ne, ale kdyby to třeba předělali někde, něco, tak by to bylo asi fajn. Určitě. Ale chápu, no. Jinak chybí nám poslední puzzle, což nevím, které je, možná to je dort, možná ne. Mě furt ten dort podívaný jeden, no. Mám, běžím. Super. Byl tady za oponou hned, takže dávám ho tam a můžete utíkat. Ho. Jsem venku. Já ne, protože nevím, kde je puzzle. Tak já jdu tam, tady. Ten mám blíž a tam bylo strašně moc lidí. Takže pohoda, utíkám, aha, zase někdo tam hodil a já, vážně jsem pod ním vyklouzla. Tak jsem si myslel, že řekneš, že no já jsem umřela. Naštěstí mě snědlo, tohle bylo celkem rychlý a fajn, takže tady bych to asi ukončila, nebudu to prodlužovat, co si budem, protože myslím si, že možná další hru by mohla být Iris, což nechci riskovat, takže tak, no já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.